Pěkný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina z 18. května 2020 a já vás nejprve seznámím s obsahem. Prvním tématem bude situace s neplněním Putinových nařízení, rozdíl mezi Stalinovými podmínkami a podmínkami Putina. Dále, prozkoumání rozsudku za výtržnosti Kokorina a Mamájeva, aktivní fáze státního převratu v Rusku. Další téma, Peskov je pozitivní na koronavirus, dva typy koronavirů. Uzavření kostelů v Rusku, to je následující otázka. Dále pak situace s brazilským prezidentem Bolsonárem. Následuje heslo bolševiků o přeměně imperialistických válek do občanských válek, analýza cílů globálního prediktora v současném světě a posledním tématem nebo předposledním globální finanční kolaps a na závěr, tak jako vždycky, Valerij Viktorovič připomíná, že máme studovat tlusté knihy. Ještě jednou vítejte a dáme se do toho. Komentátor už nás vítá. Zdravím naše vážené diváky, posluchače a kolegy ve studiu. Dnes je 18.5.2020. Minulý týden jsme všichni měli možnost vidět na televizních obrazovkách situaci, kdy Putin káral guvernéry za to, že nedokázali zajistit splnění jeho nařízení o výplatě mimořádných dávek lékařům. Nejen jim, zdravotnickému personálu, ano. Mám na mysli konkrétně ty, kteří bezprostředně přicházeli do styku s nemocnými nakaženými koronavirem. Prosím vás celkově okomentovat ten stav, tu situaci, kdy nejsou plněna Putinova nařízení. Proč toho Stalin tolik za 20 let dokázal a Putinovi se to dosud nedaří? Pozvednout stát jako Stalin, že? Říká Valerii a už odpovídá. Pokud chtějí poukázat na Putinovu neschopnost, tak obvykle využívají tento nesoulad. Co Stalin dokázal za 20 let a Putin, obzvláště se tím prohřešují různí ti takzvaní vlastenci a přesněji patriasti. Oni si neuvědomují jednu jednoduchou věc, i když někteří si to uvědomují a cíleně tento rozdíl proti Putinovi využívají. A je to jednoduše v tom, že Stalin se opíral o jasně vyjádřenou státní ideologii. S oporou na tuto ideologii mohl Stalin působit všemi možnými způsoby, a to i represivními. Mohl tlačit na úředníky státního aparátu, na nomenklaturu. Putin tuto možnost nemá. My nemáme státní ideologii, jednoduše žádná není. A tak Putin nemůže státního úředníka donutit pracovat v zájmu státu. Protože každý, máme tu přece pluralitu názorů a každý si vše vykládá po svém, jak se mu to hodí. Pro Putina to těch 20 let vůbec nebylo snadné, on se snaží stát dávat dohromady, obnovuje veškeré řízení. Je potřebná státní ideologie. Nebudeme-li mít státní ideologii, tak se všechna ta Putinova práce na obnově státu zhroutí. A právě to, že stát nyní stojí na prahu uvědomění si a přijetí státní ideologie, je doplňkovým stimulem pro všechny podpindosníky uvnitř Ruska k aktivní účasti ve státním spiknutí s cílem provedení státního převratu. Tyto dny, ten uplynulý týden, všechny ty konference s Putinovou účastí, které dávali v televizi, jsou přece přímou ilustrací toho, že celý státní úřednický aparát přímo sabotuje prezidentova nařízení. Jde o přímou sabotáž. Oni nechtějí pracovat pro zájmy Ruska a dělají všechno možné,
aby podkopali bezpečnost Ruska a udělali z něj zdrojovou základnu pro USA. Začal střet, vždyť o čem jsem mluvil v minulém pořadu. O tom, že 26. dubna zazněla fráze, kterou je možné přirovnat k zakódovanému heslu, že nad celým Španělskem je bezmračná obloha. To znamená, že zazněla fráze signalizující začátek aktivní fáze směřující ke státnímu převratu. Obdivovatel fašisty Krasnova Kyseljov, zástupce generálního ředitele VGTRK, prohlásil, že je nutné postavit památník Krasnovovi. Tím byla zahájena aktivní fáze. Všichni začali se sabotáží. Co se stalo hned poté, kdy 26. dubna prohlásil, že je nutné Krasnovovi postavit památník? Jak to vypadalo? Právě jsme se připravovali, že ukončíme režim samoizolace. Těch případů onemocnění koronavirem bylo stále méně a méně. A najednou od 27. začal prudký nárůst počtu nakažených koronavirem. Prudký nárůst, několikanásobný nárůst. Takže 11. května mělo být rozhodnuto, jak bude ukončován režim samoizolace, a proto podpindosníci ze všech sil začali vytvářet podmínky, aby ten plán ukončení samoizolace narušili, aby neplněním prezidentových příkazů, zdůrazním raději, že příkazů Gasudára, aby někteří opět, jednou jsem nazval jen funkci a hned se spustili do hady. Ne, až si budu myslet, že Putin není Gasudár, tak to oznámím zvlášť. Takže ty příkazy Gasudára neplní. Cílevědomě lidi štvou, přitvrzováním podmínek zavádějí režimy ochranných masek, někde i včetně ochranných rukavic, aby ty lidi naštvali, aby zmařili to ukončení režimu samoizolace a zajistili tak podmínky pro explozi koronaviru v našem státě. Co řekla Světová zdravotnická organizace? Že na západě již koronavirus překonali a ten se teď přesouvá, kam pak asi? Na Ukrajinu, do Běloruska a do Ruska. Lidi, nic vám to neříká? Co pak je asi v plánu? A v těchto složitých podmínkách státní úředníci aktivně sabotují všechna nařízení Putina, ruského Gasudára. A tohle všechno se přece neděje jen tak pro nic za nic. Na ten státní převrat se připravují už dávno. V roce 2019 si lidi povšimli, že na VGTRK v jejím čele stojí Kyseljov, který žádá, aby byl postaven památník fašistovi, nacistickému zločinci, jehož činnost byla odsouzena i tribunálem v Norimberku, člověku, který upřímně do hlubiny duše nenáviděl Rusko, generálovi Krasnovovi, že se v jeho televizi na VGTRK objevila upoutávka. Dívky ve žluto-modrých šatech protřepou nad stolem oranžový ubrus a do celého Ruska se z něj rozletí oranžoví ptáčci. Celý rok běžela tato upoutávka. Připravovali se na ten okamžik, kdy Kyseljov bude moci dát pokyn, a on ho dal, což pak od té doby něco přehodnotil, byl den zdravotních sestřiček, o kvalitě jeho reportáže je lepší pomlčet. Pokusil se v ní vyzdvihnout Velkou Británii a znevážit Rusko. Vyprávěl tam o tom, jak jacísi hitlerovci zabili zdravotní sestřičku, kterou raněnou zajali. Přesně takto zabíjeli Krasnovovi kozáci rudoarměrce,
kteří se dostali do jejich zajetí, týrali je a dobíjeli. To nám zase Kyseljov chtěl naznačit, jak oni věrní Führerovi pohůnci budou zabíjet nás, ruský dobytek. Vždyť on nedá pokoj, stále propaguje nacismus, zcela jasně protlačuje rusofobii. On se tam jakoby přeřekl, prý hitlerovci, vždyť ta mučení popsal zcela konkrétně, aby bylo jasné, kdo to byl. Každý, kdo ví, co prováděli Krasnovovi kozáci na ruském území, okamžitě pochopil, o čem mluví. Jací hitlerovci? Taková zvířecí nenávist, připichovat kůlem lidi k zemi. Se vším svým úsilím se ty fašistické klanově korporativní skupiny nyní podílejí na aktivně se podílejí na realizaci státního převratu. Oni se za každou cenu potřebují zbavit státního vedení zosobněného gasodárem Putinem a dosadit tam nějaké podpindosníky typu Medvěděva nebo někoho jiného. Potřebují zajistit svému páníčkovi, státní elitě USA, zdroje k tomu, aby mohla v USA bojovat s globální elitou, která je nyní konkrétně personalizovaná v osobě Trumpa. A aby posloužili svému páníčkovi, tak tyto fašistické klanově korporativní skupiny uvnitř Ruska, které nestojí o existenci Ruska v žádné podobě, jinak by nechtěli stavět památník Krasnovovi, to je jejich vizitka. Ale naše orgány činné v trestním řízení to nevidí, zatvrzele přehlížejí tu propagandu nacismu. Proč se státní prokuratura okamžitě angažuje, no teď už budeme říkat angažovala, když byly zveřejňovány fotografie z vojenské přehlídky vítězství, to prý byla propaganda nacismu, protože tam byla vidět nacistická symbolika. Tady zcela nepokrytě chtějí postavit památník generálu Krasnovovi, který je zločinec, ať už to hodnotíte z kterékoliv strany, uznal to jak tribunál v Norimberku, tak i SSSR. Všude byl uznán za zločince, ale prokuratura to zatvrzele přehlíží. Stejně jako nevidí tu skutečnost, že takový památník Krasnovovi už dokonce stojí. Co to má ta prokuratura za selektivní hodnocení? Když lidé chytili pedofila, tak ho prokuratura očistila a pustila na svobodu. Nepřehánějte to, on jen má rád děti. A na toho člověka, který bránil své děti před pedofilem, se prokuratura zaměřila s celou svou silou. Na toho, co bránil ty děti. A kam se podíváte, tam uvidíte stejné jednání prokuratury. Co to jako má znamenat? To zcela jasně vysvětluje, proč u nás jedni mohou dělat, co se jim zlíbí, a druzí vůbec nic. A kdo na tom má zájem? Ten, kdo nenávidí Rusko, kdo se ho všemožně snaží zničit. Zločinec se dopouští trestného činu, nějaký občan mu v tom zabrání a ze zločince je rázem poškozený. Není vůbec důležité, čeho se dopouštěl, jak jste si mohl dovolit mu v tom bránit. Zločinci vtrhli do bytu, téměř zabili jeho majitele, zmlátili jeho manželku. Jak jste si mohl dovolit se jim bránit? Vždyť vy jste přitom těm zločincům ublížil a taky jsou z nich teď poškození. A ty se zlým úmyslem u sebe v bytě zabil lidi, kteří k tobě jen v dobrém v noci přišli, aby tě zmlátili nebo zabili. Neměl jsi proti tomu nic dělat. A všude, kam se jen podíváte, prokuratura brání zájmy zločinců v rozporu se zájmy obyčejných lidí. A proč? Je v tom třídní zájem. Ale mezi soudci je jich také dost a dost, kteří svým rozsudkem vyhoví takovýmto požadavkům prokuratury. Takže napřed je třeba obnovit stát, a potom porovnávat, zda bylo možné pozdvihnout stát za 20 let, či nebylo.
Opakuji, za Stalina byl stát ve zbědovaném stavu, ale on měl v rukou státní ideologii. My jsme dnes ještě ani stát úplně nedobudovali, neobnovili a o státní ideologii u nás nemůže být ani řeči. U nás se dnes ukazuje, že člověk, který obdivuje Hitlera, který psal, jaká je škoda, že McCain zemřel, protože jinak by dnes americké tanky stály v Moskvě, tak tento člověk slouží v ruské armádě. Jak je něco takového vůbec možné? Každému přece musí být jasné, že aby mohly stát americké tanky v Moskvě, aby mohli triumfovat Hitlerovi ideje, musí pozabíjet své spolubojovníky přímo na jejich bojových pozicích. Jak jinak by zajistil, aby se tam ty tanky dostaly? Jak je něco takového vůbec možné? A přesto dál slouží v armádě. Stát mu platí peníze, aby měl možnost pozabíjet své spolubojovníky a umožnil tak raketový útok na naše území, aby mohli vstoupit interventi, aby na naši zemi mohli vjet americké tanky. On o tom mluví úplně přímo. Na tom má zájem. A lidé za této situace dělají porovnání. A kdo nám neumožňuje přijmout státní ideologii? Stejné klanově korporativní skupiny. Co dělají v první řadě? Oč usilují? Likvidují náš zdravotnický a vzdělávací systém. A v první řadě ten vzdělávací. A hleďme, opět jsou to pracovníci prokuratury, kteří běhají po školách a narušují učební proces, aby z našich dětí vyrůstali debilové, aby z nich udělali koli z Urengoje, aby nic nevěděli o hrdinských činech našich otců a dědů. Aby z nich vyrostli debilové, co neznají fyziku, chemii, matematiku, prostě vůbec nic. Prokuratura zcela cílevědomě likviduje učební proces. Proč pak asi? To nemá nic lepšího na práci? Oni prostě nepotřebují náš stát. My jsme tu měli to nejlepší vzdělání v Sovětském svazu, to nejlepší na světě. Dokonce i v pozdním Sovětském svazu to bylo to nejlepší vzdělávání na světě. A nyní se pohybujeme kdesi ve třicítce. Ta likvidace vzdělání stále pokračuje a opět to dělají klanově korporativní skupiny. Oni potřebují zlikvidovat vzdělání, zlikvidovat Rusko, protože si neuvědomují, že je samotné Západ potřebuje jen do té doby, dokud je tu Rusko, které je třeba zlikvidovat. Jakmile bude zničené, nebude už je nikdo na nic potřebovat. Vždyť se podívejte, jak to s nimi dopadá, když utečou do Londýna. Peníze jim tam zabaví a oni sami umírají. Peníze jim seberou a nechají je umřít. Jenže ti lidé lokajského charakteru jsou někdy učiněnými psy. Čím těžší je trest, tím více vrtí ocasem. Co je tohle za elitu? Vždyť jsou to jen lidské odpadky. Oni jsou kvůli tomu, aby je páníček potrestal, ochotni se před ním plazit po kolenou. Co třeba ta klanově korporativní skupina, rodina, jen si vzpomeňte, jak jim v USA zabavili celé miliardy, což pak se na ně Vološin za to rozlobil, nebo Jumašev, či někteří další, vůbec ne. Pán ty peníze přece potřeboval, já si zase v Rusku nakradu a budu mít další peníze. Teď je prostě potřeboval můj páníček. To byl ten skandál z Bank of New York, pokud si někdo nevzpomíná. To byl velice zajímavý případ a velice vypovídající. A pohnulo to snad s Jelcinem, sloužil Američanům dál. Tak to vypadá ta situace. Probíhá aktivní fáze státního převratu. To je třeba si uvědomovat. Rozhoduje se o budoucnosti našeho státu, zda Rusko bude existovat nebo ne.
Pokud zvítězí ty síly, které zastupuje Kyseljov, tak Rusko nebude existovat v žádné své podobě. Oni o žádné nestojí, vůbec o jeho existenci nestojí. Bojují za to, aby Rusko přestalo existovat v jakékoliv své podobě. Proto máme jen jednu možnost, podporovat Gasudára a zabránit státnímu převratu ze všech svých sil, podpořit Gasudára. Další otázka také souvisí se státním převratem. Ve svých předešlých pořadech jste říkal, že Kokorin a Mamájev mají co dočinění se státním převratem. A to trestní řízení s nimi s tím souvisí. A co tedy znamená, že odvolací soud se rozhodl přezkoumat rozsudek a zrušil ho? To je přesně to, o čem jsme teď mluvili, aktivní fáze státního převratu. Kokorin a Mamájev stojí v čele fotbalových fanoušků, kteří budou mít za úkol vyvolávat nepokoje ve městech. Proto je nutné je pustit z vězení. Kdo by je vedl? Kdo by likvidoval tento stát? Vždyť jejich modly strčili pro nic za nic do vězení a tomu, aby se těmi modlami staly, pomohou peníze rozdávané fanouškům a po pivu budou ještě rozjařeněji, no, jak bych to řekl, ještě oddanější. Protože jak to chodí? Milice, policie zavírá oči před jejich chuligánstvím a toto jejich chrabrost neuvěřitelně posiluje. Je to tou jejich beztrestností, no prosím, klidně můžete jít po ulici, mlátit všechny bez rozdílu a oni vás potom pustí na svobodu. Vždyť jste nevinní, snaží se teď pustit z vězení i avizovat. To je to samé, zkoušejí, zda se jim podaří stát zlomit nebo ne. V tom spočívá podstata těchto snah. Oni potřebují zlomit stát, aby vyvedli nemyslící, narkotizovaný dav do ulic a zcela smetli stát a zajistili tak Američanům možnost využívat ruské zdroje americké státní elitě. Zatímco v Rusku by se rozpoutala totální občanská válka. To je cíl, který tím sledují ti, co stojí za Mamájevem a Kokorinem, kdo je dostal z vězení a kdo se pokouší vytáhnout z vězení i Abizova. Opět k tomu viru. Andrej píše, Valerii Viktoroviči, když onemocnil Mišustin, tak jsem to vyhodnotil jako potvrzení pro obyvatele našeho státu, že opatření přijímaná proti koronaviru jsou opodstatněná. Vždyť těsně před jeho onemocněním vystupoval Vladimír Vladimirovič a prodloužil opatření samoizolace. A ta premiérova nemoc podle mě umocnila sílu prezidentových slov. Nyní onemocněl Peskov, ale mám takový silný pocit, že jde o zcela jiný manévr jiných sil. Myslím si, že jde o přípravu útoku na prezidenta. Ne, to ne. Existují dva typy koronaviru. Jeden je ten skutečný, kterým se lidé nakazí, COVID-19, a ten druhý koronavirus je politický. S tím skutečným je vše jasné, dá se zkoumat laboratorně i jinak, to vše je běžná oblast medicíny. A ten koronavirus politický se také dělí na dva druhy. Ten první politický koronavirus je zdravotně politický, tak to je možné ho nazvat. Ale jedná se o dvousečnou zbraň. Mluvil jsem o tom nejednou, že ten člověk, který v tomto velkém divadle nebude hrát správně, ten zemře na koronavir. Vždyť ty biologické zbraně už jsou velmi vytříbené. A zajistit jejich prostřednictvím, aby konkrétní člověk zemřel na koronavirus, není žádný problém. Jen se podívejte, jak hezky prořídla íránská elita, generálové íránských revolučních gard. Tam tu věc využili velmi účinně. Tohle je trochu vzdálenější příklad. Čínský epidemiolog řekl, že prý ve Wuhanu zadržovali informace o koronaviru. Proč to bylo řečeno? Aby mohla být provedena politická čistka na základě té karantény ve Wuhanu,
ale s dosahem po celém státu. Jedna Klanově korporativní skupina musí být zlikvidována. A to prohlášení o tom, že byly utajovány informace, což vedlo k tomu, že Wuhan musel být uzavřen, je v podstatě příprava na to, aby zlikvidovali celou jednu vrstvu. Takže s tím zdravotně politickým koronavirem je to jasné. Jedná se o dvojsečnou zbraň. Jedni ji mohou využít pro jedny cíle a druzí zase pro jiné. A je tu ještě další druh toho politického koronaviru. To, když se člověk výlučně z politických důvodů sám stáhne do samoizolace, kde na něj nebude moci okolí vyvíjet nátlak. Vytvoří si tak bariéru vůči nátlakovým krokům. Lidé se mu nebudou moci dovolat, dohodnout si schůzku a tak dále. Tím jsou narušovány celé procesy řízení. Všichni, kteří se tak či onak sami zabývali řízením, velmi dobře vědí, že mají velmi mnoho známých, kteří se s nimi tak či onak setkávají, vyvíjejí určitý nátlak a že řada takových kroků směřuje k tomu, aby si s vámi o něčem promluvili, což bude mít takové a takové následky, bude nutné přijmout to či ono řešení. A toto rozhodnutí by pro vás osobně jako člověka odpovědného zařízení mohlo mít nějaké negativní důsledky, nebo prostě nechcete taková rozhodnutí učinit, jenže jste v takové situaci, že vám nic jiného nezbyde. Takže abyste oddálili ten okamžik, kdy budete muset rozhodnout, můžete se stáhnout do samoizolace. To přeruší všechny kontakty. A řízení, to je proces informační, který je rozložený v čase. Když nerozhodnete dnes, může být zítra pozdě a pozítří to dokonce už může i přinést škodu, bude-li takové rozhodnutí přijato. To znamená, že rozhodnout musíte v ten pravý čas. Všechno se musí rozhodovat včas. A když jste takto zamezili vlivu na sebe a musíte spustit nějaký proces, tedy ten, kdo vás chce ovlivnit, chce spustit nějaký proces, tak musí hledat nějaká východiska, kontaktovat vašeho zástupce, kterého bude muset přesvědčit tak, uvést mu takové argumenty, aby se tento zástupce potom sám vynasnažil přesvědčit vás jako svého šéfa, že je třeba přijmout právě takové rozhodnutí. To ale už znamená časový skus. A teď v době té epidemie koronaviru je každý den důležitý. A teď se podívejme, co se u nás děje. Probíhá aktivní státní převrat. Takže kvůli tomu, aby ta největší hrůza proběhla právě tady u nás v Rusku, aby bylo možné svrhnout Putina, potřebovali mít přístup k Mišustinovi. Vždyť si povšimněte, na co Putin poukazoval, že k těm selháním při plnění rozhodnutí už nedochází na úrovni Mišustina a ministrů, ani na úrovni jejich náměstků, ale o něco níže. Potřební zástupci ministrů potom podepisují to, co je třeba, co vyvolává napětí v celém státě. To znamená, že tam dochází ke 100% odporu. Ten úřednický aparát vytvořený za Medvěděva je absolutně protiruský. Oni nechtějí existenci Ruska v žádné jeho podobě, pro ně je nejdůležitější splnit pokyny svého amerického páníčka. V tom u nich panuje úplná shoda a tak samozřejmě vyvíjejí velice silný nátlak na Mišustina. Hypoteticky mu mohou například vyhrožovat, když neuděláš to, zařídíme ti další havárii, jako v Sajano-Šušenské hydroelektrárně. Tohle nějak musel řešit a tak se Mišustin stáhnul do samoizolace. Potom už ztrácí smysl provedení operace přímo přes něj. Je třeba na to jít jinak přes jeho zástupce, jenže čas běží. Včera si to páníček přál a dnes už o to nestojí. Je třeba manévrovat a ten proces může sám od sebe uvadnout. Takže soudě podle všeho měl Mišustin koronavirus druhého typu, výlučně ten politický,
On se tak fakticky, aniž by přišel od řízení státu a vlády, vyhnul nátlaku, byl uchráněn před nátlakem zvnějšku těch klanově korporativních skupin, které jsou zaměřeny na likvidaci státu. On se tímto způsobem ochránil. A jaký typ koronaviru má Peskov, nevím, protože on... Víte, co je zajímavého na těch klanech, které se spojily, aby svrhli Putina, že jsou připraveny vzájemně se sežrat zaživa. Takže těch, kteří jsou připraveni Peskova zlikvidovat prostřednictvím zdravotně politického koronaviru, je mezi klanově korporativními skupinami stejných podpindosníků celé moře. Je třeba se ochránit. A za druhé, nyní je vše nejasné. Všem už začíná být zřejmé, že ten státní převrat, do jehož rozehrání se pustily ty fašistické klanově korporativní skupiny v Rusku, orientované na zájmy USA, podpindosníci, jejichž hlásnou troubou je v televizi Kyseljov, na to prosím nezapomínejte, šéf VGTRK, je sice jen zástupce generálního ředitele, ale stejně je přece generálním ředitelem Mezinárodní informační agentury Russia Today, tedy Rusko dnes, takže je faktickým šéfem VGTRK. Je obdivovatelem fašisty rusofoba Krasnova a zastupuje určité fašistické klany uvnitř Ruska. Podpindosnické klany, které nechtějí existenci Ruska v žádné jeho podobě, jenže už teď se jim to nedaří. Ten státní převrat se jim nedaří, nic jim nevychází a když jim něco nevychází, tak se začnou rvát mezi sebou. Takže chápejte, že je lepší, nedaří se to, takže by mohli proti němu použít zdravotně politický virus prvního typu. Nebo aby v této režii klanově korporativních skupin pokoušejících se o státní převrat, kde není jasné, jak to kdo dokáže zvládnout, není pro Peskova lepší stáhnout se do samoizolace a říci, já jsem mimo hru, jsem nemocný. Ještě se uvidí, jaký typ politického koronaviru to má, zda prvního nebo druhého typu, ale že jde o koronavirus politický, je zcela nepochybné. Vysvětlete prosím následující situaci. Od 13. dubna v Rusku uzavřeli kostely. Proč na to patriarcha přistoupil, když je ta situace okolo koronaviru show? Církev je přece od státu oddělena a má právo nesouhlasit s některými věcmi a obzvláště se nezúčastnit politických her. Kostely navštěvuje 1% obyvatelstva, zatímco městskou hromadnou dopravu využívá daleko více lidí. Není to uzavření kostelů záškodnictvím, vždyť tam učí lidi být poslušnými moci. Hraje církev, patriarcha nějakou roli v té situaci okolo koronaviru? To uzavření kostelů sleduje jeden jediný cíl – rozptýlit lidi. Když říkají, že v MHD je více lidí než v kostelech, tak zapomínají na jednu jednoduchou věc – na referenční skupinu. Ti lidé v MHD mají vazby na zcela rozdílné referenční skupiny. A veřejná odezva v případě použití biologických zbraní v MHD bude zcela jiná, ve společnosti bude prakticky nepostřehnutelná, než když onemocní farníci nějakého konkrétního kostela. Přijdou farníci, jedná se o kompaktní referenční skupinu a to bude ty informace okamžitě zesilovat. Všichni byli na jednom místě a všichni onemocněli. Chápete, jaký to vyvolá veřejný ohlas, zcela jinou veřejnou odezvu? V daném případě, vždyť my se přece nechránili před sezónní mutací chřipky. Ano, je to nebezpečná nemoc, ale v podstatě není nebezpečnější než jakákoliv jiná sezónní mutace chřipky. S tím si poradíme. Ten problém je jinde.
je třeba vyloučit možnost použití biologické zbraně, které je potřebné pro realizaci státního převratu v Rusku. Připomenu, že podpindosníci na západě doufají v tento převrat. Proto také mluví o tom, že na západě dochází k poklesu případů koronaviru, to na západě epidemie ztrácí na síle, ale to se jen přesouvá na Ukrajinu, do Běloruska a Ruska. Vždyť informačně už to vše připravili, tak proč lidi vystavovat takovému nebezpečí? Takže patriarcha v tomto případě rozhodl zcela správně. On tím lidi chrání. A ještě jedna stránka této otázky. Brazilský prezident prakticky nezavedl žádná opatření na izolaci občanů a také prohlašuje, že on sám není nemocný a jeho testy jsou negativní. Předtím se guvernéři vzbouřili proti jeho lehkomyslnosti. Teď ho soud donutil absolvovat nezávislý test na koronavirus. A bude-li usvědčen ze lži, hrozí mu impeachment. Takto se GP vypořádává s těmi, kteří nehrají podle jejich scénáře, nebo je to divadélko s nějakými méně zřejmými cíly. S těmi méně zřejmými cíly. Ta věc se má tak, že Monroeova doktrína z 19. století, podle které se Latinská Amerika, Jižní Amerika stala zadním dvorkem USA, přestala platit, takže tyto státy se musí dostávat ze své podřízenosti USA a vymaňovat se ze své podřízenosti USA musí tak, aby se tyto státy ocitly pod určitým silným deštníkem jiných subjektů globálního řízení. A konkrétně například všichni vědí, že Rusko koupilo naleziště ropy ve Venezuele. O čem to vypovídá? Na tuto ropu jsou nastaveny americké petrochemické závody, jsou přizpůsobeny k jejímu zpracování, takže Rusko tak dostalo do ruky velice silný vlivový nástroj na veškerou politiku USA prostřednictvím kontroly té venezuelské ropy. Co se týká Brazílie, tak ta je aktivním účastníkem spolku BRICS. Brazílie, Rusko, Indie, Čína a Jihoafrická republika, což je přechodový model k mezinárodním svazům budoucího typu. Situace ve světě musí zůstat ředitelná a zajistit další formování z Číny a také z Iránu, i když v daném případě nefiguruje v BRICS center koncentrace řízení na globální úrovni, kam bude přenesen euroatlantický blok do Číny a euroazijský do Iránu. Tyto procesy probíhají. Jen se podívejte, jak se například Evropa neustále bouří proti tlaku, který na ně vyvíjí USA s ohledem na její spolupráci s Iránem v různých oblastech, chemickém průmyslu, jaderné energetice a dalších odvětvích. Ten proces tedy tak jako tak běží, ať se tomu státní elita USA snaží bránit jak chce. A v té Brazílii byl speciálně zaveden systém blízký k marxismu, personifikovaně Dilmou Rousseffovou, ale s využitím toho, že státní elita USA řídí strukturně, takže má v rukou velice mnoho strukturních možností, jak rychle a operativně působit na státní řízení Brazílie. Se jí rychle zbavili a nakonec tam dosadili Bolsonára. Co se v důsledku toho stalo? Vyhodil z Brazílie kubánské lékaře, přičemž v Brazílii je zdravotní systém v katastrofálním stavu. Jednoduše v katastrofálním a on se navíc zbavil těch kubánských lékařů. Takže tam můžete zajistit jakoukoliv statistiku, třeba ohledně koronaviru, co budete potřebovat, to v ní bude. Bude tam ohromné množství potřebného materiálu pro provedení řídícího manévru. A když je teď ve světě koronavirus, tak
Jak to asi využijete? S odkazem na vzplanutí epidemie koronaviru odstraníte toho podpindosníka brazilského prezidenta a dosadíte tam někoho jiného, kdo se bude orientovat na jiné formy účasti Brazílie ve světě. Aby přestala být zadním dvorkem státní elity USA a přestala ji svými zdroji podporovat. To je silný, velice silný útok proti americké státní elitě. Zda se povede či ne, v mnohém závisí na tom, nakolik tam ještě zůstaly zachovány strukturní možnosti řízení Brazílie ze strany americké státní elity. A zde je třeba si uvědomovat, že všechna zahraniční přítomnost USA ve světě byla vždy v té větší míře v ohromném rozsahu zajišťována výlučně zástupci americké státní elity. Oni nebyli zasvěcováni do globální politiky, neučili je to, prostě někdo z jejich řad prošel potřebnou stáží a dostal se tak až na samý vrchol. Ale jejich hlavní podíl, to jsou obyčejní představitelé davu se špatným vzděláním. Pamatujete se, jak tu jednu dobu lidé útočili na Jen Psaki? Všichni podívejte se, jak je pitomá, hloupá, a já ji bránil a říkal, lidi, zamyslete se, ona je opravdu hloupá, přesto se stala mluvčí státního departmentu. Uvědomujete si to, jak se tam mohla ocitnout, protože je stejná jako všichni ostatní. Máte-li odvahu o této dívce prohlašovat, že je hloupá, tak to rozšiřte na veškerou americkou elitu, protože oni jsou všichni hloupí stejně. Všichni američtí úředníci postrádají vzdělání. Neznají zeměpis, chemii, prostě vůbec nic. Jejich vzdělávací systém byl prostě příšerný. Vždycky. Jednu dobu se ho pokoušeli udělat víceméně konkurenceschopným, aby mohli soutěžit se Sovětským svazem, ale ani to se jim nepovedlo. A jen v důsledku zrady partajní sovětské nomenklatury se USA povedlo vyhrát nad Sovětským svazem v této studené válce. A co se týká mozků a jednotlivých školních institucí, které alespoň do určité míry produkují odborníky, tak to je všechno importní. Oni si to vše kupovali díky své možnosti tisknout dolary. Všechny peníze jsou maximálně zobecněnou informací o výměně zboží. Když Sovětský svaz v roce 1970 řekl, že bude obchodovat jen v dolarech, tak to byl konec. Znamenalo to, že dali k dispozici všechny zdroje Sovětského svazu na zajištění americké nadvlády v celém světě. Američané tiskli peníze a přenášeli tak svou inflaci na celý zbytek světa a měli dost peněz na nákup čehokoliv. Je taková anekdota vycházející z reality o tom, jak naftový šejk a americký miliardář chtěli koupit stejný obraz. Smlouvali a nakonec to šejk vzdal bez ohledu na své bohatství z ropy a říká, jak je to možné, vždyť nabízím tolik peněz, jak to, že on jich dá vždycky více? A dostane odpověď, protože na rozdíl od tebe on ten obraz koupil jen za $100. Jak to? Protože přesně tolik stojí ten papír, na kterém je vytištěna ta částka, za kterou ten obraz koupil. Ty těžíš reálnou ropu, prodáváš ji, máš s tím náklady. No a tímto způsobem USA vykupovali mozky z celého světa a zajišťovali si tak svou dominanci. Jenže přišla doba, kdy USA musí odejít. Z USA se má stát normální národní stát, ale to se jim nelíbí. Americká státní elita si to nepřeje, chce stejně jako dřív všechny ovládat a vládnout jim, parazitovat na nich, vysávat zdroje z celého světa, tisknout si ničím nezajištěné peníze, žádnou produkcí USA. Přesto za tyto peníze, za ty řezané papírky, mohli skupovat všechny ruské zdroje, všechny zdroje Afriky, Indie a tak dále. Protože si zařezané papírky koupili příslušné vlády. To je vše. Takže když se vrátím k Brazílii, tento mechanismus teď odstraňují, likvidují ty možnosti americké státní elity parazitovat na celém světě.
A ať už se ta epopej s prezidentem Bolsonárem v Brazílii skončí jakkoliv, tak to moc nezmění. Jedná se o bojový střet, který vyčerpává síly americké státní elity v boji s globalisty. Všude dochází k podobným střetům a všude prohrávají. Takže už se blíží ten den, kdy prohrají svůj boj s globalisty i přímo na území USA. Když se vrátíme k té první otázce, proč se to Stalinovi podařilo. Vy, Valerii Viktorovičich, chválíte bolševiky a oni přece rozpoutali občanskou válku, aby se dostali k moci. Už jen to jejich heslo o přeměně imperialistické války ve válku občanskou. No, když poukazují na to jejich heslo o přeměně imperialistické války v občanskou, tak se ti lidé vůbec nezamýšlejí. Kde se vůbec vzalo samo to odmítání občanské války jako způsobu vyřešení vnitřního konfliktu ve státě? Což pak takový názor panuje v celém světě nebo jen v Rusku? A jestliže jen v Rusku, tak proč a odkdy? Podívejme se na takovou věc. V koncepci sociální bezpečnosti je popsán zákon času. Jedná se o vzájemný poměr frekvencí obnovování informací na sociální a genetické úrovni. Do 20. století byla obnova informací na genetické úrovni vždy rychlejší než obnova informací na sociální úrovni. Člověk se narodil za jedněch technologií a za stejných technologií umíral. V těchto podmínkách vždy, prostě vždycky. Změna jednoho řízení ve státě na jiné řízení probíhala cestou občanské války. Jednalo se o běžný mechanismus změny státního řízení ve světě. A například v USA dosud ta občanská válka mezi severem a jihem neskončila, stále trvá. U nás v podstatě občanská válka skončila. A v Rusku se k tomu sformoval vztah, že se tu občanská válka víckrát nesmí opakovat. Protože právě tohle je postoj bolševiků. Když se podíváme na změnu řízení v jakémkoliv jiném státě, když se například podíváme na boj ve Francii Bourbonů, Valoisů, Guizů, na svržení Karla I. v Anglii a dosazení lorda protektora Cromwella, na jakýkoliv takový případ, tak v té době to stejně fungovalo i v Rusku. Jen si vzpomeňte na občanskou válku v podobě Pugačovova povstání. Nebo na občanskou válku, kdy dynastii Rudikovců nahradila dynastie Romanovců na smutu. Lidstvo tenkrát v té době v podstatě nemělo jinou možnost, jak se zbavit nějaké vládnoucí skupiny. Bylo přece jasné, že se bude bránit. Byly to bratrovražedné války mezi ruskými knížectvími a tak dále. Bylo jasné, že se budou bránit. Takže aby nějaká skupina vyhrála válku za zájmy Ruska, za zájmy státu, musela mít srovnatelné zdroje jako vládnoucí skupina. A jestliže carské Rusko vedlo stát do zkázy, prostě ho vedlo ke zkáze a zatáhlo Rusko do války za cizí zájmy. Rusko v první světové válce nehájilo žádné své zájmy. Řekněte, jaký má normální člověk zájem na tom, jít umírat za zájmy britských, francouzských a amerických bankéřů, a jaký má mít zájem bojovat za cara, který ho poslal umírat za zájmy těchto bankéřů? Jaký měli mít ruští lidé zájem bojovat za něčí cizí zájmy? Takže když vyvstala ta otázka, že Rusko v této válce bojuje ve jménu cizích zájmů, tak se lidé začali zamýšlet. Vždyť dosud je to tak, že když mluvíte s lidmi, tak slyšíte. Jen řekněte, co a jak, dejte mi samopal a já to s nimi rychle vyřídím.
Ta otázka občanské války jako takové, kdy jde o likvidaci nějaké nepřátelské klanově korporativní skupiny, ničící naši vlast, je v lidech dosud živá. Je to v nich dosud živé. A proto ta bolševická propaganda o přeměně imperialistické války v občanskou u ruského obyvatelstva tehdy nevyvolávala odmítání. Nikdo totiž nechtěl umírat za zájmy nějakých zahraničních bankéřů a za zájmy toho carského dvora, který stát uvrtal do zcela zbytečné války. A v první řadě si to nepřáli ty síly, které v podstatě stály za stranou bolševiků, což byli ruští generálové z generálního štábu a znovu opakuji, že obzvláště z hlavní výzvědné služby a z ústřední dělostřelecké správy, kteří v podstatě zorganizovali tu říjnovou revoluci jako prostředek záchrany Ruska před likvidací. Vždyť existují svědectví o tom, že se generál Manikovský, velitel ústřední dělostřelecké správy, v roce 1916 se skupinou dalších generálů zcela konkrétně obracel na cara a říkal mu, že je nutné uzavřít separátní mír s Německem. A zatímco bude Německo dál bojovat na západě proti Francii a Velké Británii, musíme my tady v Rusku provést industrializaci a obnovit stát. Buď toto uděláte vy, vaše veličenstvo, nebo to udělá národ, ale ta míra krvavosti už bude jiná. Budete svrženi. Nebo svržen. Jenže pro cara bylo nepřijatelné hájit zájmy Ruska, vždyť by tak poškodil své v uvozovkách partnery ve Velké Británii a Francii. Takže v roce 1916 bylo ruské generalitě zcela jasné, že z té války bude nutné tak jako tak vystoupit jakýmkoliv způsobem a ty, kteří tomu budou bránit, bude třeba zlikvidovat. A proč bolševici mluvili o přeměně imperialistické války v občanskou? Vládnoucí režim má přece k dispozici armádu, námořnictvo, policii, mnoho nátlakových nástrojů. Takže, aby se lidé ochránili, aby tomu postavili rovnocenou sílu, bylo nutné lidi odzbrojit. Když mají lidé v rukou zbraně, tak už je to zcela jiná síla, která také začala existovat. A jak to bylo dále? Došlo by skutečně k občanské válce? Ne. Pamatujete se na ten vítězný pochod? Každý může otevřít učebnici dějepisu, obzvláště tu sovětskou. Vítězný pochod sovětské moci po Rusku. Sovětská moc byla ustanovována prakticky úplně všude, lidé ji přijímali. Při všech těch mínusech a plusech nikdo neměl v úmyslu začít bojovat. Bolševici neměli v úmyslu rozpoutat občanskou válku. A kdo ji tedy rozpoutal? Občanskou válku, roznětkou této občanské války v Rusku, se stal Československý expediční sbor rozmístěný od západu až na východ po železnici. To právě tento Československý expediční sbor se stal tou masovou silou, která zajistila státní převrat na tom území, kde tito vojáci působili. A až potom na základě tohoto státního převratu byly sformovány síly, které začaly bojovat s bolševiky. A mohly by tyto síly bojovat s bolševiky? Nemohly, kdyby jim nebyly dodávány zbraně ze zahraničí. To znamená, že se všude jednalo o zájmy vnějšího řízení. K intervenci došlo na jihu u Černého moře v Oděse, na severu v Murmansku i na Dálném východě. Všude probíhala intervence. A bílé síly v podstatě bojovaly za zájmy těchto interventů, kteří jim dodávali zbraně a již plánovali, jak rozčlení náš stát. Ti, kteří to pochopili rychleji, také rychleji přešli do Rudé armády. Někteří to pochopili později a přešli do ní později. Ale skuteční ruští vlastenci dokonce i po všech těch hrůzách občanské války
vycházeli z toho, že Rusko je náš domov. Já neustále uvádím za příklad velkoknížete Alexandra Michajloviče. Dokonce i ten chápal tu nezbytnost kroků bolševiků, jaké podnikali na záchranu státu. A on jako hluboce ruský člověk měl radost z jejich úspěchů, když říkal, oni dělají to, co sliboval udělat už můj děda. Měl na mysli Mikuláše prvního jediného gasudára, imperátora. Po Petrovi prvním. To totiž byli jediní dva gasudáři imperátoři z celé té Romanovské dynastie. Jedni se vrátili jako Slasčov, aby připravili stát na budoucí válku. Všichni si velmi dobře uvědomovali, že ta válka bude vedena ve dvou etapách. A když sem na území SSR lomeno Ruska vtrhly ty obrovské hitlerovské armády, tak další vstupovali do armád Francie, Británie, USA, jen aby bojovali proti Hitlerovi. Anton Ivanovič Děnikin kategoricky odmítl jakoukoliv spolupráci s Třetí říší. A co generál Krasnov, jen se Hitler objevil, o bože, veliký Führere, ty budeš mým pánem a budeš vládnout Rusku, já ti dám k dispozici své kozáky, kteří budou zabíjet Rusy, pokud budeš chtít. A také je zabíjeli a příklad takové vraždy uvedl ve svém posledním pořadu týdenní zprávy Kyseljov. Vyprávěl o něm. Neřekl, o koho šlo, ale podle způsobu té vraždy zraněné zdravotnice to byli Krasnovovi kozáci. Protože jen takoví zmetci, kteří nenávidí Rusko, a byli připraveni sloužit zahraničnímu páníčkovi, šli sloužit Hitlerovi. Takže pro nás občanská válka skončila hned poté, kdy skončily bojové akce. Potom nastoupilo období ujasnění si, kdo s kým a jak. Ten, kdo uznal pravdu Ruska, se buď vrátil, nebo s ním potom začal spolupracovat se sovětským Ruskem, a obzvláště v době velké vlastenecké války. A ten zbytek, ten se projevil jako nepřítel Ruska, tak jaká občanská válka. A základem bolševické politiky byl cíl, aby nikdy víc k něčemu takovému nedošlo. Jen si vzpomeňte na kolčakovského generála Kruceho, který se stal generálem Rudé armády. Takových příkladů je spousta. Bolševici byli těmi, kteří odpouštěli účast ve válce, v občanské válce na druhé straně. Stačilo, aby ti lidé pracovali pro zájmy Ruska. To bolševici lidem odpouštěli. A nepleťte si to s trockisty, kteří rozpoutali masový teror, a to i pod názvem tzv. Stalinských represí, díky kterým zahynulo mnoho bolševiků, ti skuteční. Zavražděn byl takto i generál hlavní výzvědné služby, generál Rudé armády Alexandr Andrejevič Svěčin. Jeho práce strategie s velkým S. Stačil ještě jeden jeho krok a koncepce sociální bezpečnosti by byla sepsána už tehdy v těch 30. letech, kdyby ho nezastřelili. Byl to geniální vojenský teoretik, jeden z těch nejgeniálnějších. Třikrát po něm trockisté šli. A proč? Protože Trockého odhalil jako niemanda, lidskou nulu, která vůbec ničemu nerozumí. Což pak mu to mohli trockisté odpustit? A tak ho zlikvidovali v průběhu v uvozovkách stalinských represí. Historik Žukov, Jurij Žukov, vypsal v jedné své knize Jiný Stalin seznam mučedníků, Stalinových spolubojovníků, kteří zahynuli v dobách nebo v době těch takzvaných stalinských represí, které rozpoutali trockisté. Nesmíme zapomínat, že ty v uvozovkách stalinské represe byly výsledkem kolektivního ultimáta trockistů ve vedení státu. To oni, zaprvé jsme neměli dostatečně početný národní řídící sbor, národní řídící kádry.
Neměli jsme je. A proč? Protože Alexandr III. Vydal ten výnos o kuchařčiných dětech a tím připravil náš stát o naše vlastní národní kádry, o všechny. Neměli jsme vlastní inženýry. Proto museli bolševici přistoupit na určitou spolupráci s trockisty, aby získali kádrovou základnu ze světa, aby mohli přijet zahraniční inženýři, třeba právě z Ameriky, a oni tak mohli pozvednout stát. Museli na to přistoupit. A právě bolševici to zaplatili svými životy, za stát zaplatili, aby se tu nerozpoutala nová občanská válka. A teď se na to podívejte. Samo to vědomí, to, co dnes lidé cítí, že občanská válka není způsob řešení krize řízení ve státě, které sformovali právě bolševici, dnes vede k výčitkám právě vůči nim. Vždyť v jaké logice sociálního chování museli tenkrát bolševici pracovat, na jakém historickém základu? Až na to, že v Rusku to ti bolševici dokázali změnit. Vždyť si všichni ulehčeně oddychli, že se to obešlo bez občanské války, když probíhal ten vítězný pochod sovětské moci. Lidi si oddychli a k té občanské válce by nedošlo nebýt interventů. Mluvit proto o bolševicích, kteří Rusko zachránili, jako o nějakých nepřátelích, kteří jako revolucionáři něco chtěli zničit a potom se z nich v důsledku jakýchsi okolností stali budovatelé státu, znamená pomlouvat ruské dějiny, pomlouvat bolševiky se zcela předvídatelným výsledkem. Jakmile poplivete svou minulost, tak se vám to vrátí. Jak se říká, když vystřelíš z pistole, minulost ti to vrátí dělovou ranou. Nesmíte bolševiky pomlouvat, musíte umět porozumět jejich jednání a tomu, oč se snažili a jak toho dosahovali. Stejně jako Slaščov, který bojoval proti, on si myslel, že bojuje proti bolševikům. Ale když přišel na to, že se názory bolševika Frunzeho a bolševika Dzeržinského, stejně jako bělogvardějce Slaščova, ve vztahu k Rusku v ničem nerozcházejí, že jedni i druzí bojují za jednotné velké Rusko, tak Slaščov přišel vychovávat velitelské kádry, ty rudé. A ti mimochodem potom ve velké vlastenecké válce také zvítězili. Přestože trockista Slaščova zabil a další trockista zabil na operačním stole Frunzeho. Trockista zabil i zástupce Frunzeho Kotovského. Ti trockisté? No, asi to byla jen taková náhoda. Všude figurovali trockisté, kteří vraždili bolševiky, aby potom z jejich smrti byl obviněn Stalin. Dobrý tah, ne? Pokud si nedáme do pořádku minulost, pokud neporozumíme tomu, na základě čeho žilo, žije a bude žít Rusko, tak tím prudce zvýšíme míru krvavosti. Nyní ve světě probíhá velice silný řídící manévr s cílem přestavby celé řídící struktury světa, celé světové ekonomiky. My jsme předem k tomuto manévru napsali 3 teoretické práce. Stát, válka a bolševismus. My jsme ty práce napsali. Je tak těžké si je přečíst? Nebo chybí sovětské vzdělání k jejich pochopení? To není nic pro ty současné vzdělance, pro ten Navalného dorost, vychované jako Kolia z Urengoje. Jedná se o mravní volbu. Opakuji, že nelze pomlouvat vlastní minulost. Musíte přesně vědět, jaké síly oč usilovali. Potom to dopadá tak, že co na tom, že pošpiníme Stalina, pošpiníme bolševiky. Ale vždyť na základě pochopení minulosti budujete budoucnost. Bez bolševismu Rusko nečeká žádná budoucnost. Bez bolševismu to nepůjde, protože to je ten přirozený základ, na kterém stálo, stojí a bude stát Rusko. Takže je třeba přesně chápat, co znamenalo to heslo
přeměníme imperialistickou válku ve válku občanskou. Jaké cíle se tím sledovaly? Uvědomte si, jak je možné odsuzovat toto heslo, když bylo zaměřeno proti těm, kteří uvrhli stát do války za cizí zájmy. To měli ti lidé držet hubu a jít na smrt? Nebo se raději otočit a zbavit se těch, co ničili jejich stát? To přesně bolševici navrhli. Přesně v tom rámci, v jakém do té doby fungovalo celé lidstvo. Opakuji, že počínaje například těmi občanskými válkami starověkého Říma, ale dá se jít i do větší hloubky. A což pak dnes prvky občanské války nejsou přítomny ve světonázoru lidí? Že je třeba zlikvidovat ty, kteří se snaží zlikvidovat vás? Takže víte, to je manipulace, jednoduše manipulace, zaměřená proti Rusku, ať už si to ti lidé uvědomují či ne, je to zaměřeno proti Rusku. Lidé by si to už konečně měli uvědomit. A takové to, já nejsem bolševik, já jimi pohrdám, nenávidím je. To asi milujete Trockého, ne? Podle kterého se Rusko mělo stát zápalnou šňůrou světové revoluce. A potom je tu Stalin, které celé to Rusko znovu vybudoval. To je veškerá vaše volba. Tak rádi se vychloubáte úspěchy Sovětského svazu, které zajistil Stalin. Nebo mělo podle vás Rusko schořet jako ta zápalná šňůra v požáru světové revoluce, jak to chtěl Trockej? Když odmítáte Stalina, přitakáváte Trockému, takže stát pro vás není ničím jiným, než tou zápalnou šňůrou, která má schořet ve světovém požáru, aby se někdo jiný zahřál. Takže takto vypadá ta situace. Valerii Viktoroviči, rádi bychom slyšeli vaši analýzu cílů globálního prediktora v současném světě. Často od vás slyšíme, že GP dělá z Číny světového lídra a oslabuje USA. Do určité chvíle to veškeré dění potvrzovalo. A co to nyní nepotvrzuje, ptá se Valerii. Ale v současné době panuje v USA konsenzus v boji proti Číně. Jakoby se mezi elitou tohoto státu přívrženci GP v čele s Trumpem vypařili. Valerie se směje. Možná, že to vše dospěje až k válce. Globální prediktor zcela přišel o řízení a tím pádem i o své adepty. Všechno se rozeběhlo neřízeně, nebo se cíle globálního prediktora prudce změnily v pokusu, aby s konečnou platností nepřišel o své řízení? A Valerie Pjakin se ptá, zajímalo by mě, jakou válku mají na mysli USA a Číny? A to vám vůbec nevadí, že ozbrojené síly USA, jejich vojensko-průmyslový komplex, je kriticky závislý na čínské ekonomice? A to ani nemluvím o čínské elektronice, například pro jejich neviditelné torpédoborce Cumvat, která už předvedla svou okopírovanou spolehlivost a vyhořela. Byl takový případ a mnoho dalšího, elektronika a tak dál. Dokonce i výbušnina v jejich raketách je čínská. Předpokládejme, že USA úspěšně zaútočí proti Číně. A co dál? A co bude dál? Přijdou zcela o výrobu svých zbraní, o servisní základnu, o výrobu munice, toho všeho, protože to všechno zůstane v Číně. Čína sama může tento cyklus obnovit, ztráty na obyvatelstvu pro ně nejsou ničím kritickým. A co bude s USA dál? Přemýšlejte alespoň o jeden krok dopředu. Co se týká té protičínské hysterie, tak o tom přece mluvím neustále. Je třeba zpřetrhat vazby mezi čínskou elitou a řídícím sborem USA. Je třeba, aby se mezi sebou rozhádali, aby se do sebe pustili, jinak se z Číny nemůže sformovat centrum koncentrace řízení. A proč na druhé straně hlavní čínský epidemiolog prohlásil,
že došlo k určité diverzi ze strany stranických státních orgánů provincie Wuhan a lidí na ně navázaných, kteří jsou součástí jedné korporace, jedné klanově korporativní skupiny. Proč? Aby se na jedné straně čínská elita urazila. Jak je to možné? Vždyť my jsme dělali všechno pro USA, milovali jsme je více než koho jiného. Byli jsme pro ně připraveni udělat cokoliv a oni nás teď od sebe odstrkují. A na druhé straně v Číně provádějí čistku těchto lidí. Čína se stále více stává centrem koncentrace řízení a zpřetrhává své vazby na USA. USA stejně jako všechny státy část své výroby převádějí k sobě, aby se z nich formoval národní stát. Takže jak to běželo, tak to běží i dál. Jediné průtahy, ke kterým dochází, jsou okolo Íránu. Ale tam je to spožďování čím dál větší a v kombinaci s naší přítomností v Sýrii, takové procesy není možné rychle odepisovat, ale všechno k tomu zatím spěje. A je docela dobře možné, že když bude jasné, že se Írán tím centrem koncentrace stát nedokáže, tím euroasijským, tak tento proces bude vynulován. Také v mnohém závisí na Rusku, ale je zatím předčasné o tom mluvit, protože toho ještě musí udělat hodně Rusko. A to jak uvnitř Ruska, tak také v oblasti vnější a globální politiky. Výslovně Rusko. Stále více a více ekonomů a velkých investorů z různých států tvrdí, že nás brzy čeká globální finanční kolaps podobný velké depresi z roku 1929. Je to skutečně tak, když stále více států odbourává omezení a podnikání se začne obnovovat, nebo už je to začátek poslední etapy kolapsu dolaru a následně zlata, jak jste říkal dříve v roce 2013, a možná je nahradí Bitcoin, který globalisté testovali, nebo něco jiného? Jak já miluji ty odborníky, zvony zní, to slyšíme, ale odkud nevíme. Popravdě řečeno, bylo by dobré z pozic koncepce sociální bezpečnosti už na začátku dubna napsat první část analytické zprávy, vždyť vzhledem k tomu, že všechny subjekty řízení a cíle řízení toho řídícího manévru s koronavirem, s tou globální epidemií COVID-19, byly už na začátku dubna zcela průzračné. Dala se první část sepsat už na začátku dubna. Fond bohužel takové možnosti nemá, má na mysli Fond konceptuálních technologií. Valerij Viktorovič, to je vlastně ten fond, který vydává otázky a odpovědi a věnuje se další práci. My pracujeme takto a ještě se zabýváme i širší teorií. Jak říkám, napsali jsme válku, stát i bolševismus a ještě máme rozpracované různé práce. No a tento úsek pokrýváme pořadem otázka odpověď. Týdenní pořad od nás mimochodem vyžaduje dost sil. Takže oč jde? V současné době jde o to, že všechny historicky vzniklé státy a některé projektově zkonstruované státy, to opět odkazuji na práci stát, musí mít minimálně takové kompetence ve výrobní oblasti národohospodářského komplexu, aby si dokázali zajistit fungování státu opírající se o svou základnu v autonomním režimu, bez světového distribučního systému, který je nyní nežádoucí. Je to totiž tak, že ta politika zlaté miliardy je dále realizována. Politika formování evropského islámského chalífátu se také dále realizuje. Mnohé otázky týkající se přestavby světa jsou dále realizovány. Ale co je nutné udělat především? Vyloučit DAF z procesů řízení. V důsledku té samoizolace s ohledem na karanténu kvůli epidemii COVID-19 v
první řadě trpí drobný a střední biznis. Je to pro něj jednoduše likvidační. Ale právě ten drobný a střední biznis zajišťuje komfortní existenci uvnitř svých států. A drobný a střední biznis, to je ta hlavní masa, která využívá právě tento komfort a jmenovitě turistické služby. Úkolem je přerušit migraci těchto lidí. Fakticky jim teď stížili život tak, že by si i třeba rádi vyjeli někam do Thajska nebo do Turecka, jenže v důsledku té samoizolace došlo k takovému ochromení, že nebude možné obnovit takovou masovost turismu, který je schopen podpořit fungování turistické oblasti jednotlivých států. Turismus se musí stát elitářskou záležitostí. Rozhoduje se nyní o nových letových pravidlech. Jsou-li tři sedačky v řadě, musí být ta prostřední prázdná. Jsou-li tam sedačky dvě, tak budou lidi sedět jako na šachovnici. Je to pitomost, absolutní pitomost, ale co to znamená pro letecké společnosti? Znamená to, že přežijí pouze velké letecké společnosti, to za prvé, které dokáží zajistit lety v širokém rozsahu letových linek a jejich kombinace a budou tak moci poskytovat určité slevy, neboť cena letenek při třetinovém či dokonce polovičním vytížení kapacity letadla prudce vzroste, takže se letadla pro absolutní většinu lidí stanou nedostupnými. To zastaví migraci větších počtů lidí. Státy se teď uzavírají a říkají, u nás jsme koronavirus zvládli, ale v nějakém dalším státě ještě ne. Musíme zabránit tomu, aby nám ho sem dovezli. Proč to dělají? Aby se přenastavila vnitřní ekonomika. Aby ze sféry komfortu obsluhy ekonomika přešla na výrobu pouze nezbytných věcí, aby lidi zaměstnali prací. Protože možnost vedení uvolněného způsobu života, svět bez hranic, nyní neodpovídá zájmům globálního prediktora s ohledem na přestavbu celého světa. Svět musí být rozdělen na segmenty, potom ty drobné státy proti jednomu centru koncentrace řízení nic nezmohou a nebude zapotřebí všude vytvářet vojenské základny. Všechny ty útočné skupiny letadlových lodí přestanou být potřebné, přestože Čína už staví třetí letadlovou loď. Všechny sociální procesy mají určitou setrvačnost a jsou tak či onak roztažené v čase. I když to, co se teď děje, probíhá velmi zrychleně. Ten život na planetě Zemi se mění velmi rychle. Je to všechno třeba vrátit a uzavřít lidi v jejich projektově zkonstruovaných státech, přenastavit jim ekonomiku a k tomu je třeba zabránit masové migraci. A co se týká stabilizace celosvětové ekonomiky, tak se ty deriváty díky snížení výroby propadly tak, že ta inflační bublina hodně splaskla. Mluvíme tu o bilionech. Ale ten, kdo reálně zná tu situaci, snaží se to neventilovat, kdo ví, jak to kde konkrétně vypadá. A jaký je tedy úkol? V Číně zůstane jen čistá, vysoce technologická výroba a do ostatních států světa, do národních jurisdikcí se vrátí výroba toho ostatního, například oblečení, aby přestala existovat ta jediná velká oděvní fabrika a vzniklo množství drobných oděvních podniků s módou sice určenou pro masového spotřebitele, ale zároveň nebudou už tak velké, aby chrlili produkci a konkurovali velkým fabrikám, jako dnes Čína. Nebo se vrátí obuvní výroba, aby se italská obuv vyráběla v Itálii místo v Číně.
Čína si bude vyrábět obuv jen pro svou potřebu. A až se tento základní segment výroby zajišťující fungování státu vrátí, a vrátí se jen tyto výroby, žádná klíčová odvětví výroby se vracet nebudou. Pro každý národní stát, sformovaný jako skutečný stát, je například kriticky důležitá výroba vysoce technologické produkce, třeba zbraní. To bude stejně jako dřív dovoleno pouze některým, aby se žádný národní stát a žádný projektově zkonstruovaný stát nedokázal vymknout globálnímu řízení nebo na úrovni osobnost v dějinách, osobnost lídra státu někdy dokáže hrát velmi důležitou roli a je-li přijato nějaké rozhodnutí, může to mít citelné následky. Takže aby se to nemohlo stát, nesmí mít takové kompetence, které by mohly poškozovat globální řízení. A co se týká toho takzvaného turismu, pak přece vidíte, jak se to pokoušejí soustředit do jednoho segmentu, kdy si zahraniční pobyt budou moci dovolit pouze bohatí lidé, kteří budou schopni zaplatit letenky a pobyt ve 4-5 hvězdičkových hotelech. A ti, kteří létali různými čártrovými levnými lety, ten levný segment pobytů je uzavírán. Snaží se ho jednoduše zadusit. Zopakuji, že je to v rámci cílů globálního prediktora s ohledem na uzavírání se do sebe národních států na základě principu rozděl a panuj. Napřed potřebovali určité sjednocení, aby mohli převést technologie a teď zase bude probíhat segmentace. Přišel čas na tuto fázi. To byla poslední otázka. Všechny tyto otázky, všechny tyto procesy, o kterých jsme dnes mluvili, se dají velice snadno rozeznat, když mají lidé znalosti koncepce sociální bezpečnosti a DVTR. A konkrétně o fungování státu, způsobech vedení války, jak obyčejné války, tak i takového manévru, jako je koronavirus. A o základech národního obrození ruského státu, státu pomlčka civilizace Ruska, jsme v předstihu napsali ve třech pracích, kterými jsou stát, válka a bolševismus. Čtěte tyto práce, čtěte tlusté knihy vnitřního prediktora SSSR, stávejte se konceptuálně mocnými. Přeji vám mírové nebe nad hlavou a štěstí do příštích setkání. Tak vážení a milí přátelé, dnes to bylo opět hutné a velice zajímavé. Doufám, že pro vás stejně tak jako pro mě. Děkujeme Valerii Viktoroviči za odpovědi na otázky, paní Ireně za překlad a vám všem děkuji samozřejmě za pozornost. Dáme si písničku a následuje závěrečná část rozhlasové hry Já, Claudius. Pěkný večer.